on se teda podařil sám, ale to nevadí. Jsme tomu hodně přispěli jako. Ale co chtěl kopnout, to nekop. A pak se rozhodně nebude blokovat. A já jsem to dával jeli do vrby, přes takové jenom. A patičku. A všecko si dodal, pak ho vyhrál až. No to byl dobrý zápas. Zastav 6-2, to poslal do pole. A teď něco neadresného na svého vedáka. Ale to byl jeho první zápas tam. A pak se rozehrál skoro všechny. Máš skoro 2 metry. Já ti budu muset dát nějakou prémii. Jdeme, hoši. Myslíš, že máš varlata za krkem, ale já ne. Nechvíl tam ještě, ty tam měl? Po měsíci a půl piju pivo a tím to čiží. A víš, kdo je tam měl? Tamhle. Tamhle. Neby tam jednou. To je zase dezita. Každý dvě, 40 kg. Hlavně rýžeš tím líp, Pavle.
Ale otočíme, hned. Tak, dáme si pěkně. No, to je ono, jdeme, dohrajeme to. Chápe, víš, že se tohle to nesmí?